A máme tam... Bublinkovou folii. Tohle to bude dobrý, dámy a pánové, tohle bude dobrý. Mám dělat reklamu nebo ne? Zdravím všechny, mé jméno Hendis, já si dám další videa. Dneska tady máme další Mystery Box otvírání. Za kamerou je klasický Ollivander. Ahoj. Wow. Dneska tady máme čtvrtý díl v otevírání tý velký pixely krabic, co se mi tady nahromadilo za poslední 3 měsíce. Kamo, tohle je čtvrtý díl a ta kupa je furt stejně velká. Tak co tam pošlem dneska? Já bych začal takzvaně z ostra a poslal bych tam něco fakt velkýho na začátek. I když možná to až potom. Teďka bych dal ten nahoře, jo, tak jo. Jdeme. Oh, kiddy do kiddy. Máme tady napsaný Fragile, a.k.a. křehké. Kámo, Super Mario skleničky, kdyby to byly. Neubliž si. Jdeme se na to podívat, dámy a panové. A máme tam... Bublinkovou folii. Na tohle jsem fakt zvědavej. Jo, je to ono. Takže tenhle ten balíček je z českýho bazaru, na který jsem narazil. Není to Aukro, není to Bazoš, není to S-Bazar, Mimi Bazar, nebo co ještě existuje. Tohle je nějaký. Mám dělat reklamu nebo ne? Ne. Mají tady napsaný online fotografie CZ, ale to není ono. Hnedka tady začínáme The Legend of Zelda Phantom Hourglass na Nintendo DS. Hodně zajímavá hra, pokud se nepletu, tak se hraje jenom stylusem na DS-ko. Pokud byste náhodou nevěděli, co je stylus, tak stylus je to, co spadlo. Tahle je ta tuštička, takže ta hra se prostě hraje jenom takhle. Ovládáte to pouze a jenom tou tuštičkou. Žádnej zoom na mojí Teďka už jsou tady fakt pecky. Úplně první GTAčko, který kdy vyšlo na PlayStation 1. Co víc k tomu říct? Všichni z vás znají GTA 5, všichni z vás znají GTA San Andreas, Vice City, 4, Liberty City. S tím nejsem moc spokojený, koukejte na to. To rozhodně nebylo napsané v poznámce. Takže jako je to 20 let stará hra, takže s tímhle jsem asi mohl počítat, ovšem je to docela škoda. Jo, by the way, je to z roku 1997. Tady máme GTA 2, pokračování GTA 1, krabička, úplně stejný problém. Prostě tady dole, rozbitá, což mi samozřejmě nedělá radost, takže... Zatím musím jako říct, že nejsem moc spokojený, jako takhle. Zase je to bazarový, že jo, není tam žádná záruka a tohleto. A když už prodávám něco bazarového, tak aspoň by tam jako bylo dobrý jako k tomu připsat, že hej ty vole, krabička není v úplně v ideálním stavu, dole je ulomený kloubek nebo něco takového, nevím. Teď tady máme něco velice, velice vlasteneckého. To je Mafoša. Na úplně první Xbox. Originální Mafie 1 na první Xbox, který kdy vyšel. Zas a jednou, věřím, že spoustu z vás to ani neví, ale Xbox 360 není první Xbox, který vyšel. Tohle dole je Xbox One, tohle je Xbox 360 a tohle je Xbox. Prostě jenom Xbox. U originálních Xbox her nekončíme, máme tady Halo Combat Evolved, je to teda v edici Xbox Classics, a.k.a. Prostě to nejlepší z Xboxů, to všichni znáte, že jo, Xbox má Classics, Nintendo má Selects a PlayStation má Hits, ne? Nevím kam. PlayStation Hits? No to je jedno, prostě je to akorát v obalu Classics, nevím co k tomu říct, jinak to mě ještě nenapadlo očekovat CDčka. Absolutně nepoškrábaný. Jsem zatím zklamaný, co se týče jako těch PS1 her. To je fakt škoda. Ale bráško. Tři. Věřím, že na této hře spoustu z vás vyrůstalo. Tady ještě zezadu můžete vidět obrázky přímo z té hry. Absolutní nostalgie pro mě tohle. Krabička ty vole, kdyby ji vytáhli krávě z třetího žaludku. Fakt jako rozblem stará jak svině. Co Cedo? Cedo je počmáraný. Co? Tady je prostě... Botfixy něco, nevím. A poškrábaný není, je takový trošku zasiflený, ale dobrý, jde to. Jedeme dále, dámy a pánové, máme tady prosím pěkně na originální Xbox další gamesu Vietcong Purple Haze. V životě jsem to nehrál, stálo to hubičku. A velice mě zajímá, jak se to bude hrát. Jinak kdybyste se ptali, tohle to není nějak placená propagace, tohle ani není žádná recenze, prostě jenom jsem zvědavý, jestli tenhle ten bazar obstojí.
a jestli na něm budu zavítávat častěji. No, další tady máme kombo dvou her. Pure, což je taky super hra z mýho dětství na čtyřkolkách, a Lego Batman Video Game jednička. Myslím si, že netřeba vysvětlovat, jak moc legendární hra to je. Další tady máme... Hlavy. Geometrický. Phineas a Ferb. A je tady Agent T. Vůbec nevím, co to je za hru, ale ten film si pamatuju. A jsem na to zvědavý. Krabička. Zasiflená, jak můžete vidět. Dňupky nějaký. Tak, ukaž CDčko. To tam možná i bude vidět na kameře, vidíš to? Co špinavý. No ale další peska, hoši. Sean White Snowboarding. Další super hra, pojď blíž, nestůj tam jak tvrdý i. Strašně super hra, ty vole, asi nejlepší, co se týče jako zimních sportů, co jsem kdy snad hrál, ty vole. Nepočítaj Steep. Steep je absolutní pecka, hele. Tak, máme tady další legendární hru, dneska jedeme jednu za druhou prostě. The Simpsons Game, já vím, není to Hit and Run, Hit and Run je asi ta nejlepší simpsonská hra, ale tohle je taková poslední, která fakt jako byla topová, pecková. Tohle už je třetí systém, na kterou tu hru mám, jo. Mám to na PS2, PSPčko. A teďka konečně na Full HD konzoli, takže samozřejmě si to zahraju na Xboxu. Tak, máme tady toho fakt hrozně moc, dámy a pánové. Máme tady Mario Power Tennis. Taková docela hříčka, tím, že je tady napsaný nějaký New Play Control. Vůbec ne, co si pod tím mám představit, popravdě. Nejsem si tím teďka popravdě jistý, takže vám tady samozřejmě nechci lhát, ale fakt si myslím, že tahle hra původně vyšla na GameCube a tohle je jenom re-release s možností těch Nintendových ovládacích prvků. Další věc, co tady máme, takový balíček her, který jsem prostě chtěl mít ve fyzické kopii, a to je Orange Box, kde máte Half-Life, epizodu 1, epizodu 2, Portal a Team Fortress 2. To zvědavé, jak jestli ještě dneska žijou servery na TF2 na Xboxu 360. Jo. Žijou vůbec na počítači? Žijou. Ta komunita je velká. Team Fortress má věrnou komunitu. Na tohle jsem fakt zvědavý, ty vole. Docela se těším na Half-Life. Reálně ten Orange Box jsem chtěl pravděpodobně asi jenom kvůli Half-Lifeu. Máme tady poslední hru, kterou by pravděpodobně nikdo z vás nečekal. A to je... Ano. Tohle je hra, dámy a pánové. A je to na jednu velice starou konzoli, Sega Mega Drive. Je to teda Stargate hra, jo. Na Stargate jsem tak trošku vyrůstal. A takhle to vypadá vevnitř. Prospektíček a hra. Ještě nemám ani jednu Sega konzoli, takže hru si dám na poličku a jakmile přijde Mega Drive, tak můžu vyzkoušet, hele. Nevím, hele. Co ty na to? Líbí se ti ten obal? Je nádherný. Krásavý. Teďka už byste řekli, že tam prostě nic není, že to je prázdný, ale není tomu tak. Je tady kabel a je tady... Tam. PSP Go. Wow. Trošku špinavý, ale to je v pohodě. A to, co se mně už vůbec nelíbí, je ten zeškrábaný displej. Vidíš to tam? Je to vidět? Jo, trochu jo. Je to extrémně zeškrábaný. Tak to taky nejsem vůbec spokojený, protože v poznámce bylo napsané něco ve stylu, že ve velice dobrém stavu. Otázka je samozřejmě, jestli to je funkční. Uka, je to nabitý. Hele, je zaplý. Ale je fakt uškrábaný, no. To se mi nelíbí. Možná by bylo dobrý, kdyby ty popisky byly fakt jako trošku víc detailní, ať už co se týče, že ve hře prostě chybějí ty přiložený papírky, přiložený manuál, nějaký prospekt a takhle. Ať už to, jestli prostě třeba konzole má nějak poškrábaný displej, protože tohle to fakt není upatlaný. Jo, to fakt není upatlaný, to je prostě čistě zeškrábaný jak debil. Koukněte se na tu kupu her, myslím si, že velice v pohodě. Hlavní věc, která by možná byla dobrá říct, to PSPčko sice dobře, je seškrábaný. Rovnou se podíváme na ceny, ať víme, jak na tom jsme, hele. Tak to stálo 2100 korun, takže asi jako není až tak špatný to, že je trošku seškrábaný, ale je to prostě škoda. No, jdeme na další. Já bych dal docela tohlesto, protože tady jsou dva na sebe nalepený. No tak dej. Dva balíky na sebe nalepený, ale... Tak tady jsou ty krabice, já tady nemám vůbec místo. Teď to vypadá dobře. Upřímně fakt nemám ponětí, co by tam mohlo být. Protože tyhle balíky mi tady 100% hníjou už od listopadu minulého roku. Takže jsem zvědavý. A doufám, že i vy, dámy a pánové,
Prvně se pojďme podívat na ten velký, hele. Tak. A máme tady popky. Tohle to bude dobrý, dámy a pánové, tohle bude dobrý. Já vám to teda rozbalím. Sylvester z Looney Tunes v Batman v obleku. Ty vole, hodně dobrý. Tak to je... To je cool jak svině. Je to tam vidět dobře? Je, yeah, je. Yeah. Líbí se vám to, dámy a pánové? Kámo! Tady jsou tak dobrý figurky. Já už jsem úplně zapomněl, že jsem si je objednával všecky. Hajeje, máme tady Dwighta z The Office. Krásná figurka, ty vole. Jedna z těch úplně nejnovějších, ale ta vyšla fakt 2020. Tazi jako Flash. Pamatuješ si Taziho, ne? Red Goblin. Fakt jako naprosto nádherná figurka. Chceš pěstí? ta je tady samostatně. Dámy a pánové, právě jsem natnul. Tak tohle, no jo, no jo. No každopádně, je to Iron Man. Nejen takhle také, je to Infamous Iron Man. A vypadá trošičku jako Doktor Doom, nemyslíte? Kůže. PX, Previews Exclusive, zase nějaký řetězec v Americe. Je to z Comic Festu 2020, limitovaná edice těchto figurek, je jenom 30 000 na světě. A má nějakou dodlabanou hlavu, nevím co s ním je, ale asi ho úplně nechci rozdělávat a opravovat a zároveň svítí ve tmě. Respektive ty oči a ty světýlka mu budou svítit ve tmě. Strašně pěkná figurka, ty vole. Samozřejmě mi můžete dát do komentářů vědět vy, co si myslíte, že bylo dneska nejlepší. Tak si myslím, že by to zase jednou pro dnešní díl stačilo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, pokud jste náhodou na kanále nový, nasolte tam ten odběr, já vám za to budu na 100% na věky věku vděčnej. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čahoj.